jak to udělat, abyste letos u toho stromečku doslova zářili. Ukážu vám jednoduchou masážní liftingovou techniku, kterou můžete třeba použít předtím, než si dáte slavnostní make-up. Ona vám ten obličej tak jako krásně uvolní, připraví, vyšejpuje, prozáří a pak to bude naprostá pecka. Začneme tím, že si vyšejpujeme tvářičky. Přiložíme prsty vedle nosní dírky, pracuju pravou rukou na pravé tváři a jenom si takhle jako definuju tu lícní kost, zastavím na spánku, tady držím, použiju levou ruku, pravá tvář, levá ruka a pořád opakuju vlastně ten stejný pohyb. Třikrát po sobě minimálně, sjedu podél krku, kolem klíční kosti k ramennímu kloubu. To stejné, ale pojedu tam i zpátky. Po druhé, po třetí. Podél krku, kolem klíční kosti k ramennímu kloubu. Teď použiju obě dvě ruce. Pravá jede hranou ukazováčku, levá jede konci prstů. Vytáhnu to takhle k tomu spánku. Zatáhnu, udělám kočičí oko, můžu položit hlavu, levé ucho na levé rameno. Pohled dolů k zemi a jenom dýchám, držím rameno od ucha. To stejné samozřejmě na druhou stranu, ale vy už teďka musíte vidět rozdíl mezi tou tváří, která je namasírovaná, a tou, na které jste ještě nepracovali. Ta tvář je prostě výš, je jasnější, oční okolí je rozzářené, takže jdeme na tu druhou stranu. Vydefinujeme to, zachytíme a jedem. Jednou, po druhé, po třetí, podél krku, kolem klíční kosti, k ramennímu kloubu. Tam, zpátky, tak ještě jednou, tam, podél krku, kolem klíční kosti, k ramennímu kloubu. Hrana, konečky prstů, konečky prstů, zatáhnu, položím, pohled dolů, dýchám. Je to příjemné, uvolněné a teď to vypadá naprosto fantasticky. Co zbytek obličeje? Použijeme opět konečky prstů, nasadíme je takhle vlastně přímo pod koutky pusy, kde se nám dělají takové ty basetí tvářičky a jedeme podél celého obličeje k čelu, přiložíme všechny konečky prstů až do vlasů. Ještě jednou. A na závěr nesmí chybět slavnostní traktůrek. Nadechneme se a vypouštíme mezi rty vzduch. Představte si, jako kdybyste někomu dávali pusinku. Nedělejte takový ten velký dětský traktůrek, ale snažte se mít ty rty kompaktní. A teď už chybí jenom ten slavnostní make-up a slavnostní nálada.